Čau, po strašne tej dobe som si znovu sadol k videám a tak tam pre teba letný zo Strix Bad Wars. Určite odporúčam ho pozrieť celé, pretože tam kopec vtipných momentov a takže je strašne veľa nervov, padania do vojdu a trieskania do stolu. Enjoy. To je ten človek. Pekne sa tu je, co Jakub? Jo, ja nepodám na vlade, ani dolu. Počkej, môžeš sa tam vrátiť, Jakub? No. Ty skoč tam rýchle. Co ty mi? Myslím, ešte úplne nahodu. Do tej kopule, do středu. Ti je to pomoct s těmi žlutými? Vlevo? Ne, nebyla to moje knížka v té, v knihovnici, ne. Dobrý, můžu spravit. A kvůr? Ne. Tebe na mě odpovědám. Dobře, tak. Chtěl jsem ti nabídnout challenge o VIP, jako, ale tak dobře. No daj, pojď, čo? Tak počkej. To teprve bude vymýšlet. Ne, já to mám, jen jsem umřel, já to potřebuji postavit, ne, přece. Když tady dáš tenhle ten parkour, tak ti dám VIPko. Deal. Máš na to jeden pokus. To už je horší deal. Takže mojou úlohou je dostať sa tam na ten posledný blok, hej? Ja. Dobre. Ale ne, počkej, parkourem, ano, vyhral parkourem. Som. Ne, toto sa nepočíta, vyhral zapomeň. Som. Pekne, paninko, rybujete. No, tak teď som zvedal. Teraz ja mám blok nad sebou, aha? Mm-hmm. Ne, já jsem skal, počkej. Yes. No, já jsem to neviděl. Dal jsem to, neplatí. Já jsem to dal, David. No, neplatí to, máš pravdu. Já jsem to dal. Neviděl jsem, já jsem to neviděl. Také, ale... Neskúšaj to na mě, já jsem to dal. Červený. Mám to natočené. A to je žlutý. Dobře, prosím si, Vipko. Dobře, já tě potom koupím. Idem to ještě raz, protože potřebuji dokázat svou alfu. Dobře. Dobrá alfa. Dobrý typek neustal. Jak sa z tohto dostanem? Kam, ja som parkour god. To ste dojebali, chlapci. A u nás je drago. Anci, ty znáš kamurant? Mňa skapala na to. Ježiš, ja som nevyskočil. Ja som si jebal po človekám. Takého čapáka som si jebol do čo, až to zabolelo, kámo. Ja pil 100% niet. Ale piču z rýžu. Mečík si kurva, vypadním do toho. Mečík si kurva. Kurva jedna, skurvená. Pozor, Jakub. Kde? Tady tenhle sem Lukáš už mě začíná pěkně medrat do prdele, píču. Ne, prosím, ne, prosím. Prosím, ne. Zničíš a máš to. No jo. Hrubu! Jak vysoko dohodí ten prut, už tě jebá! Tak, jaký zle! Anci, já to zajebá! Ty jsi úplně retardovaný! To je kokot! To je čistý kokot! Čo mám rozjebať? Já jsem kokotný! Kámo, já mám nomér. Prostě úplně v prdeli. Teda. Pičo. Klip to uver. Hej, kámo. Jeb to na to fakt. Ty pičo. Ty máš čelenku? Nemám čelenku, prečo by som mal čelenku? Ja, na skine, áno. Na skine mám, áno. Lebo? Ty ti vôbec nesluší. Kámo. Mám najvyšší render, když jsem sa stále nevidím, kdo sa pýta na tvoj názor. To sa nebudem baviť o tom, ja som čítal chat, kámo. Pozeral som chat. Potom. Ja som taký teďka díval do chatu, samozřejmě. Ja som četl zem na chat. Víš, jak ja som tentokrát četl to svoje komentáře na YouTube. No jasný, to som si přesně myslel, ty vole. Problém. Anci, mám pre teba zárony. Sem poď, k moje. Hanci? Skap. Aha, ty byl. Teda já nemůžu zprostit. Jo. Dva bloky. To pičo, jsem šel ještě jeden. Někdo klepe, Hanci. No já mám dost. Ale... Červení. Čoukej. Ty pičo. Dobrý drak. Ale jo, víme, že jsi chyběl mili vteřina a měl bych tu postel skurvenou. A proč se nezničil? A ty na cíle nemluvíš prostě. Proč asi?
Anci, co robíš? Tu děru jsem neviděl. Anci, tebe čo je dneska? Dál. Davidek, hej, jo, no, teďka rič. David to si nespravil. David to si nespravil. What the fuck? David! Co to je toto? David! David? Pohodička? Drž hubu. Nic se neviděl, jo? By the way. Ne. A mám bonstik. On si drž hubu. Další boosty, kámo! Má všetci boomstiky, kámo, celý ten vyjebaný zelený tým má boomstiky do píče! Nesmíš. Já to nechcem narazit, já to nechcem narazit! Nič také. Co to je? Ty jsi na mě celý gangbang, ty. Hej, koko, pozor, Anci, koko. Ale Anci, tak ty takto. To byl odporný gangbang. Díkaj si, drago, to je život. Ne, čertek si, to je jenom tvůj život, bohužel. Fakt? To by nedostal větší gangbang každý den? Dobré, zabijám ty nič. Ok. Dobrá. Dobrá, jeden ušiel. Já jsem rád rozbil meč, kámo. A už ne, what the hell? Co? Zavolte mi rozbil meč. Já ji nevidím. Za dvakrát rozbil meč. Alright. To jsi odrozbil, hej? No, rád jsem mi odrozbil a potom jsem mi znovu rozbil. A hňám roc, to je Riti, celkom. No. Dan. Oh, danke. Oh. Thanks, bro. Za to já si zabrám jeden a hneď to vrátím. Pojďte se dědač. Hle, nemůže prežít. Nie! To je bylo pěkné. Aha, on nás robí side bridge, ale... Je, odkrom. Asi. No, paráda. Ale. Ojojojojoj. Oh. Už je konec? No. Já jsem nedal pozor. Dobrá. Yeah. Jde vám. A reklamou. On to prežil. Tak si paní pomáhám s kušebákům na skečkách. To mohlo spadnout. Tak to zbackujem. Oh, kámo. Můžete prestať chodit další? Oh. Na podstupa. A ty Elda. Let's go! Co jsem dostal za knockback zas? Normálně... Kámo! Tady normálně rozbrečím už, ty vole, jebe ti! Let's co fucking go, jedná? Kámo! Proč jsou bloky červeným? To čo jsem právě spravil? Let's go! Dnes to je jako takhle, no? Půlek. Ale vypadl pan to flak ve celá cena. A dost. Ježiš, ber tu posel. Oh, to! Tak toto jde do daného. A zjistil jsem tým, který doteraz celou hru nič nerobil. To je teda výhra. To je SG, prosím. Haló? Karma. Jsi to ban? Jo, ne, kik.
Dúfam. Ďakujem, že si pozeral toto video. Ak ťa bavilo, sa nechaj like, odber alebo video zdieľaj a prijeď na stream, kde podobné momenty môžeš vidieť naživo. Takže mi do komentu môžeš napísať tvoj názor na toto video. No až na tie padací momenty ako dobrý, no. Odo mňa to už bude všetko a... Ďakujem, že sa fanfárové, čau. No tak čau.